Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého Let's Play F1 2016 kariérního módu. Nacházíme se ve čtvrté sezóně, čeká nás 10. velká cena, a sice velká cena Británie na Silverstone. To je jedna z tratí, které nemám vůbec v lásce, moc se mi tam ani v minulosti nedařilo a bude to určitě boj i přesto, že máme takto špičkový vůz, jakým je Red Bull, takže jsem zvědav. Poslední době nám celkem dost pršelo, uvidíme, jak to bude s počasím tentokrát. Jak vidíte, 58-bodový náskok před Sebastianem Vettelem, těsně za ním Kimi Raikkonen a potom můj týmový kolega. Pojďme se na to tady vrhnout. V Británii, nebo respektive v Anglii, prší celkem pravidelně, takže bych se nedivil, kdyby i tento závodní víkend byl dost mokrý, ale necháme se překvapit. Co se týče upgradeu, A je to tady, dámy a pánové. Vypadá to na celkem velký slejvák, velkou průtrž mračen, takže minimálně první trénink nebo dva budou na mokru, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Co se týče upgradeu, žádný upgrade na tento závod nemáme, nicméně Volkswagen po minulém závodu, na který si přivezli dva upgradey, tentokrát další tři, tak ti teda skutečně investují masivní množství peněz do svého vozu a vylepšují ho závod od závodu. Jak vidíte, podívejte se, kam až povyskočili. Jsou už za Toro Rossem těsně, čili na špici téměř. Naopak Audi se nám celkem propadá. Tak to je zajímavý vývoj této sezóny. Volkswagen skutečně chce uspět a pumpuje do toho týmu dost peněz. No jak vidíte, já mám 398 vývojových bodíků, takže zatím budu muset šetřit. No a pojďme se tedy vrhnout na tréninky a kvalifikaci. Dámy a pánové, výsledky Q1 máme právě před sebou a je tady jedno drobné překvapení. Ptáte se, kde jsem skončil? Jak to, že nejsem v top 10? Jak to, že nejsem v top 15? Jak to, že nejsem v top 20? Dámy a pánové, poslední 22. místo. To, co předváděla umělá inteligence v té kvalifikaci, to je něco nevídaného. Skutečně strašně fascinující, jaký je rozdíl mezi výkony té umělé inteligence mezi jednotlivými tratěmi. Na některých tratích můžete mít prst v nose, co prst v nose, celou ruku v nose, jet po slepu a udělat 150 chyb v tom rychlém kole a stejně v podstatě budete někde v top 10 nebo v top 5 a úplně v pohodě, bez problému. A na jiných tratích se můžete roztrhat, rozkubat, zajet sebe lepší kolo bez chybičky a ta umělá inteligence vás převálcuje na celé čáře. Takže dámy a pánové, nepovedlo se mi i na několik pokusů prostě vylepšit ten čas níže než 1.35, ať jsem dělal, co jsem chtěl. A to poslední místo teda překvapilo i mě, protože já jsem jakoby v průběhu jízd samozřejmě viděl, že se držím nízko, ale že mě nakonec přeskočili úplně všichni, tak to je masakr a to už si dlouho nepamatuju, že bychom startovali z posledního místa. Tak to bude velice zajímavé, samozřejmě se tam bude nabízet i nějaká alternativní strategie, tak uvidíme. Pojďme tady dále. Jinak tedy pršelo pouze v prvním tréninku, potom už bylo počasí bezproblémové, tak uvidíme, co tedy závod. A já si myslím, že i ten závod bude suchý. Nějaké ty bodíky jsme získali, ne moc. Vettel mi samozřejmě dává na prdel, to raději nechci vidět. A jak vidíte, sluníčko nám svítí, takže závod bude suchý, bez deště. No, 22:8, co se týče té rivality, tam už nemám samozřejmě šanci to nějak srovnat. Ale pojďme na závod, dámy a pánové, pojďme na závod. To bude hodně těžký závod, ale mohl by být hodně zajímavý, minimálně z jezdeckého hlediska, protože určitě si dost zapředjíždím teda. Pojďme na to. Jo, klasika Silverstone, jedna z nejklasičtějších tratí a jedna z tratí v kalendáři F1, kterou nemám vůbec, ale vůbec rád. A samozřejmě ten výsledek kvalifikační to jenom potvrdil. A uvidíme, jak se mi bude dařit v závodě. Takže pojďme se mrknout na tu strategii. Co nám tady borci nabízejí? Nabízejí nám dvouzástavkovou nebo třízástavkovou strategii. Ty vole, na konci závodu nám bude pršet, tak tomu budeme muset tu strategii nějak upravit. Ty vole.
No, jak to provést? Já možná zkusím zvolit. Otázka, kdy to přijde? Otázka, kdy to přijde? Jestli to bude skutečně jenom posledních pár minutek, nebo ne? Já bych teoreticky mohl tu první strategii začít na softech, potom jet dlouhý stint na hardech a zkusit se vydržet co nejdéle. Otázka, ale ty vole, které pneumatiky jsou povinné? Jestli jsou povinné mediumka, tak to jsem v prdeli. A ty vole, povinné jsou mediumka do hajzlu. To je prasárna. Dalo by se s tím něco udělat i za použití mediumek? Já myslím, že asi ne. Já myslím, že asi ne. Protože ne, když tam dám hardy a mediumka, tak to bude prostě příliš hodně. A to mi nějak nepomůže, když ušetřím tu jednu zastávku potom. A leda, že bych dal dvakrát softy a potom hardy, nebo respektive dvakrát softy a potom mediumka. To by teoreticky šlo, ale zase, do prdele, do prdele, do prdele. Otázka je, jestli máte tu povinnost, když začne v průběhu pršet. Já vím, že když prší, tak vy nemáte povinnost řešit sady suchých a po která je povinná, která není. Prostě jakmile je mokrý závod, jakmile začíná závod mokrý, tak můžete mít libovolné pneumatiky, ale teď si nejsem jistý, jak to je, když máte celý závod sucho a potom ke konci začne pršet. Bude se to počítat jako mokrý závod a tím pádem se vyruší jakékoliv případné penalizace za to, že jste nepoužili správnou směs? A nebo prostě musíte. Tak to je zajímavé. To je totálně v prdeli. Tak dámy a pánové, po menším střihu a po dlouhém uvažování a přemýšlení jsem se tedy rozhodl, že zkusím tedy strategii mediumek a hardu. Ano, říkáte si, je to možná trošičku zvláštní a možná je to chybná strategie, ale mohlo by mi to pomoci. Mohlo by mi to pomoci v tom, že bych ušetřil jeden pit stop. A samozřejmě, tím, že budu mít tvrdší sadu, možná, že v průběhu toho závodu, než k tomu dojde, bych třeba nastrádal větší ztrátu, než která by byla, kdybych měl tu zastávku navíc. Ale myslím si, že naopak by to mohlo být méně. Čili uvidíme, jaké budu mít tempo na těch tvrdších pneumatikách, ale mohlo by mi to pomoci a mohl bych, jakoby ty tvrdé pneumatiky by mohly chcípnout plus minus období, kdy začne pršet, tak když stejně budeme muset přezout na ty mokré pneumatiky, takže bych tím jednu zastávku ušetřil. Samozřejmě toho třetího stintu, bílé označeného, tam si nevšímejte, tam se to nedá změnit na mokré, takže to je jedno, jak to tady vypadá. Já plánuju tedy začít na mediumkách, pokračovat potom na hardech a na závěr ještě přezout na ty mokré pneumatiky, jakmile začne chcát. Pojďme na to, dámy a pánové. Vše je tedy připraveno, začínám až úplně vzadu, na posledním místě. Přede mnou oba Peugeoty a závod byl zahájen. Uvidíme. Ten start nebyl vůbec špatný, mohl bych se dostat tady prostředkem mezi oba Peugeoty, bude to tam ale hodně těsné. Ty vole, i před námi je to hodně těsné, raději jsem zvolil opatrnost, protože já nemám teď agresivní strategii, já mám naopak dost opatrnou strategii a teďka se tady někam hnát a poškodit si vůz a pneumatiky, to by nebylo úplně ideální, takže pojďme chviličku počkat, než se to tam vymlátí mezi sebou, než se to trošičku srovná a potom se na to vrhneme jedna formule za druhou. Standardní směs paliva, pojďme dát bohatou směs. Pokusím se tady o útok na Charlesa Leclerca do té pomalé pasáže. Eriksson ještě chviličku mi bude vzdorovat, nicméně jsem připravený zaútočit. Tady kontakt Palmera s Leclercem, teda s Erikssonem. Já jsem také na chvíli vyjel. Tady se to přelévá ze strany na stranu, tady to bude hodně těsné. Tři vozy vedle sebe. Dostávám se přes Renault na malý okamžik. A tady také opatrně na brzdy. Nevím přesně, jak tady budou v takovém chumlu reagovat a jak pozdě půjdou na brzdy nebo ne, takže pojďme si to očíhnout, zjistit, jak se budou chovat a v příštím kole na to můžu jít potom mnohem, mnohem více zostrat. Takže 21. místo ke konci prvního kola Velké ceny Anglie, to je asi pozice, kde byste mě nečekali, ale musím se s tím poprat. Dámy a pánové, tady se díváme v prostřihu na start Velké ceny Velké Británie na Silverstoneu.
na špici, jako vždy, oba vozy Ferrari, ale co je neobvyklé, je má pozice. Jak vidíte, se tady na úplném chvostu oba vozy Peugeotu a Renaultu přede mnou, čili byl jsem tady úplně vzadu mezi těmi nejhoršími vozy. Tady to bylo hodně těsné. Double teamový souboj. Snažil jsem se začít trošičku opatrně, aby tam nedošlo k žádnému kontaktu. Přece jenom jsem musel myslet na svou strategii. A pokračuju na posledním místě. A teď se vracíme zpět do živého vysílání. A věřím, že se s tím poperu. Jsem dost daleko na nějaký útok tady na brzdy, takže pojďme počkat. Samozřejmě všichni kolem mě mají nejměkčí možnou sadu, čili žlutě označené softy. Takže mají lepší přilnavost a jede se jim samozřejmě lépe. Ale věřím, že brzy se začnu tím startovním polem prokousávat před. Samozřejmě taky celkem brzo pojedou do boxu kolem 5. a 6. kola. Takže v tu chvíli také získám nějaké ty pozice navíc. Tady je DRS zóna, nicméně DRS-ko ještě aktivováno nebylo, povoleno respektive. Marcus Ericsson tam útočí na Nika Hülkenberga, já útočím na Juliana Palmera a útok se zdařil. Ericsson ještě bojuje, Hülkenberg zatím úspěšnější, je na vnitřku. Mohl bych toho jejich vzájemného souboje využít a dostat se přes jezdce Peugeotu a dostávám se i přes jezdce Renaultu, takže teďka jsem za sebou zanechal oba dva vozy. Samozřejmě ten Red Bull je trošičku lepší a šlo to poznat. A je z toho 18. pozice. Přede mnou Kevin Magnussen na Haasu a je tam také, zdá se, Audi. Pascala Wehrlein, je tam Esteban Ocon a mám pocit, že Toro Rosso, ale čí, to zjistíme za chviličku. Podívejte se na ty souboje před námi. I přesto, že se nejedná o bodované příčky, tak se bojuje hlava nehlava. Kimi Räikkönen, nejrychlejší kolo závodu. Jak se dalo čekat, tak Ferrari bude asi na špici. Mám takový divný pocit, že Daniel nedokáže držet krok s Ferrari. Že to v sobě nemá. A máme povoleno DRS-ko ve třetím kole. Trošku mi to ujelo. A ujíždí mi taky i Magnussen. Opticky se mi zdálo. Ty vole. No nedaří se mi. Čekal jsem si, že to půjde mnohem rychlejším tempem, ale máme už i DRS-ko, takže to nám samozřejmě pomůže. Hülkenberg bude mít také možnost snížit, sklopit zadní křídlo, ale nějak mu to nepomůže, stejně jako to nepomohlo mně. Ocon se tam drží na špici, naopak Pierre Gasly se tam propadl v té skupince až na předposlední příčku před Magnusena. Toro Rosso skutečně, tahle sezona jim vůbec nevychází, přestože mají jeden z nejlepších vozů ve startovním poli v této sezóně, tak ta sezona jim hrubě nevychází. Tady další souboj Estebana Ocona s Pascalem Wehrleinem. Dávají si to tam dost ostře. Vypadá to, že Ocon bude úspěšnější. Teď se málem vyvezli mimo trať. Já jsem musel trošku uhnout, ucuknout z té ideální stopy. A mám DRS-ko. Teďka to bude chtít útok. Magnussen se rozhodl také zaútočit, stejně jako Ocon. Já to budu muset sledovat zpozdálí, tady bychom se všichni tři nevešli a musel bych to tam pouštět hodně pozdě na brzdy, abych tam měl možnost zaútočit, ale teďka budu mít lepší výjezd a pokusím se dostat před Kevina Magnussena. Ještě pokus o dvojitý útok. Pierre Gasly je tam teďka na vnitřku a jsem před ním. 16. pozice a přede mnou Pascal Wehrlein se svým Audi, Pierre Gasly za mnou. Pneumatiky 20%, to není problém, kolem 10. kola bych měl zamířit do boxu. Mám dvě nejtvrdší sady ve své strategii, takže ačkoliv to není tak agresivní strategie, tak v podstatě můžu jet agresivně, protože tam mám určité rezervy v obou stintech. Takže uvidíme, DRS-ko znovu aktivováno, křídlo sklopeno, jak můžete vidět. A Pascal Wehrlein už se určitě třese. Esteban Ocon si drží tu 14. příčku. To není ideální stopa, ale mohl bych teď mít lepší výjezd, pokud to zvládnu dobře. A mít tady větší rychlost a také, že mám. Pascal Wehrlein se tam snažil mi to trošičku zavřít, ale ještě jsme se tam oba vlezli.
A jsem před ním. 15. pozice ve čtvrtém kole. Jak jsem na tom s palivem, protože mám bohatou směs paliva, obávám se a... kurva! Sleduju tady palivo a dělám chyby. Takže dávám standardní směs. Mám naštěstí DRS, protože v té detekční zóně jsem byl za okonem. A teď mi samozřejmě hodně ujel. To už bude určitě víc než sekunda. No a blížíme se do pátého kola, takže teďka začnou ostatní vozy mířit do boxu hromadně. Protože drtivá většina jezdců začala na softech. Kdo vede? Jak se na to dá podívat? To jsem nechtěl vědět. Tam myslím není race leader nebo něco takového. Tam je akorát driver in front, ale to vám dá informaci o tom, kdo je přímo před vámi, ne kdo je jakoby v čele toho startovního pole, takže myslím, že se tam asi možná nedá zeptat na to, kdo vede závod. Full race update? Možná. Pascal Wehrlein se tady snažil dostat přeze mě a bude možná úspěšný, má samozřejmě lepší. Přijel na voz na těch měkkých pneumatikách, ale pozici jsem si uhlídal. Fuh. A jak jste mohli slyšet, nedostal jsem informaci o tom, kdo vede závod. Tady bude přijelná voz z téhle pasáži velice důležitá. A obávám se, že Pascal Wehrlein bude asi útočit, už je těsně za mnou. A pokud neútočil teď, tak bude útočit nyní, protože tady má DRS zónu. Magnussen útočí. Magnussen se snaží dostat přes Wehrleina, takže ten bude mít plné ruce práce. Řešit Magnussena, než aby útočil na mě. A jak vidíte, Magnussenovi se to povedlo, ale Wehrlein ještě bojuje statečně, tak to je masakr. A jak jste mohli vidět, tuším, že to byl Wehrlein, který tam zajel do boxu. Ano, už tady máme jenom Magnussena a Gaslyho. Hoši, hoši, hoši. Co chcete, co zkoušíte? Tak ačkoliv nebojuju na špici, tak si to závodění naprosto užívám. 9. pozice, takže spousta jezdců už zamířila do boxu a prokousal jsem se na bodovanou příčku. Samozřejmě mám úplně odlišnou strategii než ostatní, protože tak nějak kalkuluju s tím deštěm, který má přijít. Samozřejmě, že mě ta předpověď může zklamat, že k němu nakonec nemusí dojít, nebo že k němu může dojít až úplně na konci tak pozdě, že to stejně nebude mít smysl přezouvat na ty mokré a budu muset zajet ještě jednou pro suché. No uvidíme, uvidíme. Risk je zisk, mně nic jiného nezbývalo. Pokud startujete z prvního místa, tak asi se úplně něco riskantního zkoušet nevyplatí, ale z mé pozice, z posledního místa jsem to prostě zkusit musel a uvidíme, zdali se to vyplatí nebo ne. Je tady žlutá vlajka někde, Esteban Ocon končí svůj závod. Takže první jezdec končí a tady ho můžete vidět. 21 jezdců pokračuje ve velké ceně Anglie v šestém kole. Nyní jsem osmý, ale očekávám, že tam ještě někteří jezdci jsou v boxech, takže jakmile projedu po cílové čáře, nebo respektive po cílové rovince, tak se prokoušu ještě výše. A je to konkrétně 5. místo. 4. je tam Kimi Räikkönen se svým Ferrari, ale ten si myslím určitě už byl v boxech. Tým navrhuje alternativní strategii, já myslím, že se mi to nebude líbit. Ne, nelíbí se mi to. Jděte do prdele, hoši. Většinou ty vaše nabízené strategie nemají moc hlavu ani patu. I když teďka možná pravdu mají třeba. Ale jak říkám, já věřím svému úsudku tentokrát výjimečně. A myslím si, že by to mohlo klapnout tak, jak to mám v plánu já. Dámy a pánové, konečně jsme mohli na vteřinku vidět, kdo je na prvním místě vlevo nahoře, nám to tam probliklo a je to Sergej Sirotkin, který vede startovní pole na prvním místě se svým Volkswagenem, ale Jeff nám před maličkou chviličkou také ohlásil, že Sirotkin má nějaké potíže se svým vozem a zpomaluje, takže za 15 minut máme ohlášený déšť, tak nakonec to zdá se přijde mnohem rychleji, než jsem čekal. A to je pruser. To je pruser.
Teď otázka je, jestli risknout přezout na mediumka a nejet na hardech. Máme tady Fetla, který už byl v boxech, a přezout na další sadu žlutě označených měkkých pneumatik, ale tady nemá smysl s ním nějak bojovat. Ten je na úplně jiné strategii, to je úplně jezdec mimo mě. No, tak to je zajímavé. Mraky se nám tady ženou. A uvidíme. Dámy a pánové, nacházíme se v 10. kole, za mnou týmový kolega Daniel Ricciardo a Stoffel Vandoorne na McLarenu. A nacházíme se v také kole, ve kterém zajedeme přezout na oranžově označené tvrdé pneumatiky. Jak vidíte, ty mraky se tady celkem rychlým tempem ženou přímo nad trať a houstnou a houstnou. Daniel Ricciardo tedy třetí pozice, já jsem druhý. OK. No, to vypadá, že možná skutečně nás ta předpověď ještě překvapí a nevyjde a ten déšť přijde mnohem dříve. Takže otázka, co teď bude nejlepší. Jestli nechat mediumka a riskovat nějakou možnou penalizaci tím, že jakoby nepřezu jednou na tu jinou sadu. Ale já si myslím, že by to nemělo tak být, že prostě jakmile je mokro a prší, tak se to neřeší už, i když ten závod mokře nezačínal, ale začalo pršet až v průběhu, ale kdo ví, nejsem si úplně jistý. Žádnou strategii měnit nehodlám, chci ale zamířit do moxu. Daniel Ricciardo pokračuje a my tady přezouváme na hardy. Těsně za mnou Stoffel Vandoorne, který také míří pro výměnu pneumatik. Nevím, co má, vypadá to, že má žlutě označené softy. Ty, o to mi neříkejte, že 10 kol na nich vydržel plus kvalifikace. Teda, že byl už po druhé do boxu, to se mi ale také nezdá. Těžko říct, každopádně já přezouvám tady na tvrdou sadu, oranžově označenou, a Vandoorne na bílé označené mediumka. 2,8, rychlá zastávka, hodně dlouhá boxová ulička, takže tady to trvá. Podívejte se. No, dámy a pánové, tady by mi to skutečně mohlo pomoci, pokud by mi ta strategie vyšla s tím deštěm, jak jsem plánoval, protože tady, na Silverstoneu, ta zastávka v boxech trvá mnohem déle než na jiných tratích. A tady by to skutečně mohlo pomoci. I kdybych jezdil teďka horší časy na těch hardech, tak podle mě bych ztratil mnohem více tou zastávkou navíc. 14. příčka, za mnou Stoffel Vandoorne, přede mnou Kevin Magnussen. Dámy a pánové, nacházíme se ve 12. kole. Před námi bojují Kevin Magnussen a Daniel Ricciardo, který také zajel do boxu na žlutě označené softy, takže mám mírnou výhodu před Magnussenem. Naopak, tady se musím obávat útoku Stoffela Vandoorna, mám i DRS, takže se budu moci trošku lépe bránit. Stoffel Vandoorne taktéž aktivoval křídla a bude mít lepší rychlost. Využije toho závětrného pytle za mnou. Nicméně, povnitřku si tady pokusí tu svou pozici uhlídat a ubránit. Tak co teď, povede se to Vandoornovi nebo ještě ne? Mám tady samozřejmě na těch tvrdých pneumatikách trochu horší průjezd tady tou rychlou pasáží, nicméně Vandoorna mám stále za svými zády a jsem na 13. pozici, protože některý z dalších jezdců zajel do boxu. Tady se to bude trošičku míchat, ty strategie. 5 minut, děláte si prdel! Tak to je masakr, tak to jde samozřejmě všechno proti mně, protože ten déšť přichází příliš brzy a myslím si, že i ostatní jezdci tím pádem jakoby jim to vyjde, tak, že by stejně zrovna v tuhle dobu zajížděli do boxu, takže tam nebude o nějakou zastávku méně v mém podání než u ostatních soupeřů. Takže se to trošičku obrací proti mně, protože ten déšť má přijít mnohem dříve, než jaká byla předpověď, která ukazovala, že ten déšť přijde až v úplném závěru závodu, a teď jsme v polovině a už bude tady. Takže to je masakr, ale musíme z toho prostě vytěžit maximum. Nezdávám se, bojuju dále. I přesto, že mi teď nic nehraje do karet, tak budu doufat v co nejlepší umístění. Máme DRS-ko, Magnussen přede mnou, křídlo sklopeno, on by ho neměl mít, si myslím, nemá sklopené, takže tady na brzdy by to mohlo klapnout. Ještě byl příliš daleko, hleda, že bych měl tady lepší výjezd a mohl bych zkusit zaútočit do té pomalé levotočivé zatáčky tady těsně před cílem. Tam většinou útočím, ale tady prostě to nevyjde zatím.
1,35 o sekundu jsem zlepšil své nejrychlejší kolo, takže to je fajn samozřejmě. Zdá se, že teď jedu lépe a rychleji než Magnussen, který má mediumka, ale zdá se, že je dost ojeté, došlo tam ke kontaktu. A křídlo není na šrot, ale dostal se přeze mě Stoffel van Dorn. Budu mít nicméně DRS a můžu to těmto borcům vrátit. Za mnou 15. Nico Hülkenberg. No zatím se to tady vůbec nevyvíjí v můj prospěch, tak jak jsem si to naplánoval. A počasí mě trošičku zklamalo. Van Dorn bude útočit na Magnussena, já tady mám ještě větší rychlost než oba dva borci přede mnou. A pokusím se tady dostat na drzovku. A povedlo se, 12. místo přede mnou Pierre Gasly. Daniel Ricciardo zdá se už někam daleko ujel a to je jen a jen dobře. Jsme těsně za body. A Daniel je tedy na 10. příčce, čili jeden bodík. Stoffel van Dorn tam bude útočit na Magnussena, Magnussen se přibližuje rapidním tempem i mě, ale... pozor, palivo, díky Jeffe, že jsi mě upozornil, protože já jsem měl samozřejmě stále ještě bohatou směs paliva. Každopádně mám alespoň tu výhodu v tom, že prostě ať už ten dešť přijde kdykoliv, tak prostě mám tu jistotu, že prostě ty pneumatiky mi vydrží. Takže dávám standardní směs a pošetříme trošičku na tu závěrečnou fázi závodu. 15. kolo z 26, 12. pozice. Dámy a pánové, 10. příčka a několik dalších jezdců je v boxech, už jsem 8. Tak přece jen to možná nakonec vyjde, 7. místo. Právě se nacházíme v bodě, kdy spousta jezdců zajíždí na své druhé zastávky v boxech a vyměnili na suché pneumatiky a ten déšť přijde a to je přesně to, co jsem potřeboval. Tak nakonec to vypadá, že by to mohlo klapnout. 7. příčka, za mnou Stoffel van Dorn, přede mnou Pierre Gasly. Každým okamžikem by měl přijít déšť, ty mraky už jsou hodně zlověstné. Zeptáme se ještě Jeffa, co nám k tomu poví. A zdá se mi to, nebo jsem už viděl kapky? Weather report. Už je to tady, dámy a pánové, už je to tady. Máme tady zhruba 15 minut lehkého deště, který následně přejde v těžký dešť. Tak to je masakr. Uvidíme, jak dlouho budeme moci vydržet na těch suchých pneumatikách, jak rychle a rapidně se ty podmínky zhorší, protože samozřejmě je to pouze lehký dešť, ale je to stále dešť. A uvidíme. 7. příčka v 16. kole, posledních 10 kol do cíle a hodně zajímavých 10 kol. Počasí nám tedy teďka hodně zamíchá kartami a uvidíme, čí strategie byla nejlepší. Pierre Gasly míří do boxu, já ještě tady zůstávám na trati, myslím si, že ještě můžu využít nějakého celkem rychlého času na těch suchých pneumatikách, než se ty podmínky výrazněji zhorší a v příštím nebo přes příštím kole bych mohl přezout na intermediates. Van Dorn bude útočit. Stoffel van Dorn tady pokouší dostat přede mě, nepovedlo se, teď jsem musel být hodně obezřetný, protože jsem ho měl těsně za sebou, těsně vedle sebe a nechtěl jsem, aby jsme se tam střetli. A zdá se, že závod vede Kimi Räikkönen. Daniel Ricciardo přede mnou na příčce čtvrté, já už jsem se povyhoupl na 5. místo. Za mnou oba oranžové vozy McLarenu, Stoffel van Dorn tady pokusí zaútočit a vypadá to, že mu to bez problému vyjde. Na těch mediumkách, já se tady ještě pokusím udržet tu stopu a tady mu to vrátit. Kontakt, ale stále jsem na vnitřku, takže mám teďka drobnou výhodu. A teďka mě van Dorn seštrotoval. A tady bude první flashback, který použijeme po celkem dlouhé době. Pojďme se na to podívat ještě jednou, změním kameru. Už jsem to chtěl málem zvrátit omylem, to skutečně nemůžu. Vrátit replay v době, kdy už letím mimo trať a je po mně téměř. Alonso tady teď využije toho mého souboje s Van Dornem. Naštěstí jsme to všichni tři přežili ve zdraví.
Ale obávám se, že ty útoky budou pokračovat. Už to začíná klouzat, už to začíná klouzat, už to začíná být pomaličku nebezpečné. Tire status. No. Ještě stále nemáme přezout na ty intermediates. Zkusím ho za chviličku kontaktovat znovu, co mi k tomu řekne. Tyhle už musím. Tire status. Ještě mám vydržet. Ještě jedno kolo, uvidíme. Pojďme dát bohatostně spaliva na to jedno kolo. A pojďme z toho zkusit vyždímat maximum. Už je to obtížné, ale stále si myslím, že ty časy by ještě na těch suchých pneumatikách měly být lepší, než pokud bych přezul na intermediates. A navíc by se tím i dost opotřebovali rychleji, pokud není dostatečně mokro. A jsem třetí, je tady Kimi, ne, Vettel přede mnou. Ty vole. Tak co mi navrhujete, borci? Ano, přezout v 18. kole na intermediates, přesně tak, to je to, co jsem chtěl. Sebastian Vettel vyjel z boxu a jak vidíte na Zul Mediumka, teda vyjel z boxu, myslím, že vyjel z boxu, že neudělal nějakou chybu, ale prostě byl v boxech. Každopádně na Zul suché pneumatiky, tak to je hodně riskantní od něho. Ten si asi hodně věří, ale kámo, podívej se na to. Zase mi chcete navrhnout změnu strategie, děláte si prdel, co? To jsou kreténi. Navrhuji mi změnu strategie z přezutí na intermediate v 18. kole na přezutí na intermediate v 18. kole. Hoši, skutečně klobouk dolů. Jste borci. To je strategie hodná mistru. Alonso stále za mnou. Držím si třetí pozici, přede mnou Sebastian Vettel na bíle označených mediumkách. Pomoc! Pomoc! Kouže to už jako prase! Umělá inteligence obecně má na suchých pneumatikách za mokrých podmínek mnohem jakoby lepší tu jízdu, mnohem lépe to zvládají než člověk, ale už se blížíme do boxu, takže za chviličku mé trápení skončí a teď se můžu obávat jedině toho, že ten dešť se zhorší natolik, že budeme muset přezout na plně mokré. Vettel samozřejmě míří také do boxu, jsem tam ještě sešrotoval tu boxovou cedulku a míří samozřejmě i McLareny za mnou, stejně jako všichni ostatní. Tak to je paráda, dámy a pánové, vyšlo mi to přesně, jak jsem chtěl a teďka naši mechanici musí odvést skvělou práci. Rychlovka, hoši, 2 sekundy. Pojď, přesně tak, 2 sekundy, 1/10, nádhera. A stihl jsem to před Vettlem. Stoffel Vandoorne na druhém místě krouží stále na mediumkách. A ten bude muset odkroužit ještě celé kolo za těchto podmínek. Ricciardo naštěstí v boxech, ale zdá se, že je někde, bůh ví kde. Teďka mě umělá inteligence pustila v dost nevhodný okamžik, protože už jsem byl téměř mimo trať, když jsem mohl začít ovládat tu formuli. Pojďme se podívat na palivo. Pojďme ještě chviličku ponechat tu bohatou směs paliva, abych třeba poodjel Vettelovi. Každopádně, dámy a pánové, můj risk se strategií vyšel a nacházíme se na třetím místě a to ještě první dva vozy pravděpodobně nebyly v boxech přezout na ty přechodné pneumatiky, takže nádhera. Jak vidíte, ta trať už je dost mokrá, takže teďka ještě kroužit na suchých pneumatikách, to je sebevražda. Teď už to prostě není možné, protože i na těch intermediates to nebude úplně procházka růžovým sadem. Ty vole, no, jak vy můžete vidět, skutečně to nebude procházka růžovým sadem. Tak jsme v prostoru boxu. Stoffel Vandoorne by už měl být právě v nich a uvidíme, jestli to stihne přede mnou nebo ne. Jak jsem zmiňoval už dříve, ta zastávka v boxech je tady hodně dlouhá. Ta ulička, nájezd i výjezd z ní je hodně dlouhý. A uvidíme, kde se nám zjeví Vandoorne. Podle minimapky by měl být právě teď u svých mechaniků, takže jsem na druhém místě a Vandoorne tady za mnou. Ty vole, útok Sebastiana Vettela na mě a došlo tam ke kontaktu. Tak tady čisté jasná, Vettel končí. A máme virtuální safety car, tak to je masakr. Dámy a pánové, tady už se díváme na vůz Sebastiana Vettela a budeme se moci podívat v prostřihu, jakže to bylo mezi mnou a ním. A
ten vzájemný souboj, který skončil odstoupením Sebastiana Vettela ze závodu. Pojďme se na to podívat. Tady jsme v té rychlé pasáži. Jdeme tady těsně za sebou. A Sebastian Vettel tady do mě takto zatočil, což ho jakoby odškublo ode mě, vyhodilo ho to a tady došlo k velikánské kolizi, protože se mu nedokázal vyhnout, to je Fernando Alonso, a upálil mu pravé přední kolo, to zavěšení totálně na stračku, a jak vidíte, tímto samozřejmě závod pro Sebastiana Vettela skončil. Já bych se chtěl podívat na vůz Fernanda Alonza, jestli měl možnost se mu vyhnout, nebo jestli je to jedna z těch situací, kde ta umělá inteligence prostě jede rovně a nedívá se před sebe. No jako, tady je to sporné, no, jakoby viděl to s dostatečným předstihem, měl tam mezeru, ale bylo to obtížné. Určitě to není tak jednoznačné jak někdy, jak třeba Ericsson, který napálí do všeho, co mu stojí v cestě, ale myslím si, že se vyhnout mohl. Nicméně pojďme se ještě jednou mrknout na tu situaci mezi mnou a Vettelem. Vidíte, tady je taková ta lehčí zatáčka, tady není potřeba nějak brutálně brzdit nebo nějak brzo zatáčet. A Vettel prostě, místo aby pokračoval, když už teda útočil vnějškem a pokračoval ve stopě, tak prostě zatočil do mě, což ho vyhodilo. Mě to moc škody nespůsobilo. A tady ještě jednou ten velký náraz od Fernanda Alonza, to muselo být určitě hodně nepříjemné pro Vettela, tak to v takové velké rychlosti dostat ránu, no a závod pro něj tedy skončil. A je to tady, dámy a pánové, zelená vlajka nám blaje a závod byl znovu restartovan. Fáze virtuálního safety caru je u konce a první je Kimi Räikkönen se svým Ferrari na Intermediates, čili tento stihl. Ten měl skutečně asi velice dobře rozjetý ten závod a stihl převzout a vrátit se ještě zpět na první příčku. Stoffel Vandoorne naopak ne, tomu to nevyšlo a propadl se, ale pokračujeme, druhé místo, což je paráda. Vettel nám zmizel z cesty, takže ten už nám problémy dělat nebude, nicméně ještě očekáváme zhoršení těch podmínek, má přijít těžký dešť a teď to bude ještě otázka, jestli přezout na ty plně mokré, nebo jestli to risknout a zkusit nějak dojet do cíle. Pojďme se zeptat Jeffa. Weather report? No, těžký dešť se blíží zhruba do 5 minut. To znamená asi zhruba 2-3 kola. To znamená, že ještě to stihne před koncem závodu ten dešť. A teď otázka, jestli se ploužit pomaličku na přechodných, a nebo to risknout a zajet do boxu. No uvidíme, jak zareagují ostatní. Já si myslím, že bychom to mohli zvládnout na těch intermediates až do cíle, i přes ty těžké podmínky, které brzy přijdou. Uvidíme. Dámy a pánové, 22. kolo. Dešť pomaličku přiostřuje. Za mnou Carlos Sainz na třetím místě. První Kimi Räikkönen a už má náskok zhruba 45 sekund. 43. A neustále to narůstá, ten jede skutečně perfektní závod, jak je u něj tedy zvykem většinou. Takže i kdyby chtěl, tak může klidně zajet do boxu na ty plně mokré, protože stihne se vrátit přede mnou bezpečně a bude mít ještě i větší jistotu, že nedojde k nějaké havárii, protože na těch plně mokrých to jakoby zvládne ukočírovat, i když se ty podmínky zhorší. Já takový luxus nemám, protože za mnou je těsně Sainz a budu muset samozřejmě sledovat, co on hodlá udělat. A jak moc se ty podmínky zhorší. Weather report. Mám během několika dalších minut, no. Teď už samozřejmě to nějak přesně říci nepůjde. A budu to muset prostě poznat na vlastní kůži, jak to vypadá a jaká je situace a rozhodnout se podle toho. Dávám bohatosti z paliva a vydržím na ní ideálně do konce závodu a to by mi snad mělo pomoci udržet za svými zády Carlose Sainze. Dámy a pánové, je to tady, nacházíme se před koncem 23. kola, poslední dva kola do cíle, Carlos Sainz těsně za mnou a podívejte se na ten déšť. Začalo nám pršet brutálním způsobem a ta trať bude mokřejší a mokřejší a
Myslím si, že budeme muset prostě zkusit vydržet na těch intermediates až do cíle, protože teďka dva kola před koncem jet do boxu, v podstatě kolo před koncem, pokud bych zajel na konci tohoto kola, to už by bylo šílené, takže musíme jet opatrně, zároveň se snažit za sebou udržet Sainze a neskončit někde mimo trať, takže to bude ještě hodně obtížné. Tire status. OK, i Jeff si myslí, že zatím ještě bychom to měli zvládnout na intermediates, pokud budeme dostatečně opatrní, což hodlám být, ale na druhou stranu se musím hlídat Sainze. To bude ještě hodně obtížné. Mám ale bohatou směs paliva, která by mi mohla trošičku pomoci v tom souboji. A podle minimapky to vypadá, že Daniel je někde kolem 6. místa plus minus, takže nějaké ty bodíky by do týmové kasičky mohl přivést. 50 sekund už má Kimi náskok, to je neskutečný výkon. Téměř celému startovnímu poli nadělí jedno kolo, to je masakr. Nemusím se obávat DRSka tady v této oblasti, protože za deště samozřejmě není povoleno, ale i přesto si myslím, že Sainz se možná pokusí o útok. Ne. Zatím ještě ne. Dámy a pánové, musel jsem přepnout na standardní směs paliva, protože mi to ubývalo rapidním tempem a nechci znovu zopakovat to, co se stalo v Monaku, takže počkám a když tak to použiju až v druhé polovině posledního kola. Carlos Sainz těsně za mnou a blížíme se ke konci kola číslo 25. Poslední kolo před námi, Carlos Sainz má větší rychlost a pokusí se zaútočit. Pohlídám si vnitřek, mělo by mi to vyjít. Carlos Sainz už je po mém boku, ale ne, zaradil se za mě. Neměl tam možnost, kudy se tam dostat přede mě po vnějšku. Takže ještě stále si držím to druhé místo, ale teďka jsem projel špatně tu zatáčku. Pozdě jsem zabrzdil. A Carlos Sainz tady bude mít větší rychlost. A ještě se tam nějaký Mercedes zjevil. Teda McLaren, pardon. Nevím, jestli to je Alonso nebo Van Dorn. A to bude ještě velký souboj. O bednu. Ty vole, ty podmínky už jsou neskutečné a Carlos Sainz půjde přede mě, dámy a pánové, Carlos Sainz se dostává na druhou příčku. Ten déšť je neuvěřitelně silný. Fuh, dámy a pánové, poslední kolo, Carlos Sainz, Istoffel van Dorn těsně za mým zadkem a zapínám bohatou směs paliva. To by mi do cíle mělo vydržet, hlavně teď nebrzdit příliš brzo ani příliš pozdě. Ty vole, podívejte se, jak mě to už vynáší z cesty, ta trať je neskutečně mokrá, ty intermediates už nestíhají odvádět dostatečné množství vody a začíná to neskutečně klouzat, tak tohle bude psychická bitva. Kimi Räikkönen se stal vítězem závodu, ten je o celou jednu minutu před námi, ale teď tady bude ještě velký souboj o zbývající pozice na bedně. Já si zatím stále držím druhou příčku, nejlepší. Je možná trošku dobře, že Sainze tam bude otravovat Van Dorn, takže bude muset se samozřejmě bát i o svou pozici a nebude se snažit jenom útočit na mě. Ty vole, teďka to tam se mnou zase škublo. Uvidíme, co teď. Tady je kritický moment, jak jim to tam vyjde. Van Dorn bude útočit na Sainze a tohle by mohlo vyjít. Van Dorn útočí. Já si to tady pohlídám na vnitřek. Opatrně, opatrně. Tady raději zabrzdí trošku dříve, protože tady mi to vždycky ujede a potom to skončí průserem, takže pojďme raději opatrně. Tady už nemají kudy, tady už nemají kudy, dámy a pánové, tohle by mělo vyjít, tohle by mělo vyjít. Šachovnicová vlajka vleje a blížíme se k cílové čáře, cílová páska je právě tady a protli jsme ji a je to druhé místo, yes! Fuh, paráda. Tak to byl neskutečný závod, který nám okořenil i déšť. A povedlo se, strategie nám vyšla na jedničku s hvězdičkou a z posledního místa jsme se dostali na místo druhé. Fuh, tady je vítěz Kimi Räikkönen a vypadá to, že na pódium nás doprovodí Carlos Sainz na svém Toro Rosso, takže po dlouhé době celkem solidní úspěch pro Toro Rosso. Tady Mick Schumacher, 6. pozice, také solidní výsledek pro Volkswagen. No a tady už je naše trojka. Znovu tady Ferrari na příčce nejvyšší a klobouk dolů před Kimim, protože to byl skvělý výkon v tomto závodě. Opravdu skvělý výkon a to první místo si tentokrát zaslouží.
a samozřejmě nezbytné šampaňské. A ten úsměv na mé tváři je samozřejmě očekávaný, protože doufal jsem, že by mi ta strategie mohla vyjít, ale že by mi vyšla až takto. To je paráda. To je paráda a jak vidíte, tady je celkové pořadí závodu. Čtvrtý Stoffel van Dorn, pátý Romain Grosjean na svém Haasu, Mick Schumacher šestý, Daniel Ricciardo se čtyřmi zastávkami v boxech až sedmi. Bože můj. Já jsem ho přechválil na začátku sezóny a to, co teď předvádí, se mi vůbec, ale vůbec nelíbí, ale aspoň 6 bodíků. Takže 24 bodů jsme nazbírali my s Danielem a Kimi nazbíral sám bez Vettela bodu 25. Masakr. Hamilton 8, Kobayashi 9 a poslední 10. bodovaná příčka Sergio Perez. Mimo body bohužel Sergej Sirotkin, ten tam měl problém technický se svým vozem a i když vedl závod celkem dlouho, tak nakonec pouze 11. příčka a tedy žádné bodíky. No a nedokončili závod Sebastian Vettel a Esteban Ocon. No a teď ještě pohled na celkové pořadí, ten by mohl být zajímavý. 195 bodů, Kimi se znovu dostal na druhou příčku, neustále se to přelévá mezi Raikkonenem a Vettelem, ale už je to 69 bodový náskok a to je velice, velice slibné, velice slibné. Třetí tedy Vettel, čtvrtý van Dorn, stejně jako mezi Raikkonenem a Vettelem se to neustále přelévá mezi van Dornem a Ricciardem. A podívejte se, kde pak máme, tady je Grosjean, ten už je devátý, další super body. A Sergej Sirotkin, 13. Mick Schumacher, 14. Volkswagen nám pomaličku stoupá vzhůru po lehoučku. Pátý tedy Ricardo, 6. Hamilton, 7. Alonso, 8. Sainz, 9. Grosjean, 10. Valtteri Bottas. A pořadí konstruktérů 272 bodů a stále vedeme o 27 bodíků před Ferrari. Třetí potom McLaren, 4. Mercedes. Jediná změna tady je mezi Volkswagenem a Toro Rosso a mezi Haasem a Force Indy, která je téměř úplně na konci, za nimi už pouze Peugeot a Renault. Force Indy se také moc nedaří. Každopádně dámy a pánové, tohle bude vše z Velké Británie, z velké ceny, která se odjela na Silverstoneu. A přestože tu track nemám vůbec rád, tak myslím, že bedna je parádní výsledek, zvlášť po té otřesné kvalifikaci. Takže maximální spokojenost a uvidíme, co závody další. Zatím se to vyvíjí velice dobře v jezdeckém šampionátu a je to hodně těsné v šampionátu týmu, respektive v poháru konstruktérů. Takže uvidíme. Každýčký bod, každýčká chybička může hrát velikánskou roli v tom konečném zúčtování a uvidíme, jak to tady dopadne. Dámy a pánové, já vám strašně moc děkuji za pozornost, díky za všechny vaše komentáře, za všechny vaše lajky, no a těším se na další díl společně s vámi. Mějte se hezky, dámy a pánové, a příště zase naviděnou, naslyšenou.